Ahoj všichni, přeju vám hezký den. Momentálně nám svítá, takže se omlouvám za ten světelný rozdíl, za mnou je to trošku světlejší, nicméně věřím, že vám to nebude úplně vadit. V tomhle videu se společně podíváme na produkt, který je fakt zajímavý, jelikož v takhle malém stavu se skrývá vak, který může mít až 8 litrů, můžete to používat jako rezervoár, rozdávat dalším, mít s tím nádobí a tak dále. Na to se podíváme až po intru. Jdeme na to. Hydrapack Expedition. Tak to je název téhle věci, kterou tady držím v ruce. Hydrapack samozřejmě firma, Expedition je název toho modelu. Co je na tomhle tom vaku zajímavý, je, že vlastně takhle má docela malý rozměry, má hmotnost kolem 250 gramů, délka může být 20 cm, šířka, dejme tomu, nebo průměr, pokud to tak můžeme v tomhle tom srolovaném stavu nazvat, je, dejme tomu, nějakých 8 cm. Nicméně v okamžiku, kdy vy to rozděláte, tak dostanete stéž až na 8 litrů tekutin, což si myslím, že je opravdu hodně. Můžeme se klidně ukázat, máme to vlastně takhle přejelaný, zajištěný tímhle s tím shock kordem nebo bungee kordem, takže když to chceme rozdělat, uděláme víčko, rozmotáme to, zase si to zaděláme a jak je vidět, je to najednou mnohem větší. V tomhle stavu to má, dejme tomu, 38 a jak jsem říkal, ta šířka je vlastně 20 cm. Poznáte, až se to naplníme, nicméně nejdřív pár základních věcí. Samozřejmě společnost Hydrapack tak nějak přemýšlela, jakým způsobem bude nejlepší udělat tyhle steše, tyhle vlastně vaky na vodu, zásobárny, stejně taky ten Expedition. No, myslím si, že jako takový jejich hlavní vzor sloužily klasický hydratační vaky, jelikož ten materiál je velice podobný. Jedná se o termoplastický polyuretan, který je samozřejmě velice odolný, je BPA free a je PVC free, takže opravdu velice kvalitní materiál. Co se mi líbí, nepřidává to žádný pachy, žádný chutě, zároveň je to velice plastický, velice odolný, pěkně lepený, svařovaný, takže myslím si, že tady vůbec není žádný problém. Nemusíme se bát, že by nám to mohlo prasknout. Zároveň, jak jsem říkal a sliboval, 8 litrů objemu, tady na straně máme takhle měrku, takže vždycky zároveň i vidíme, kolik tom vlastně máme. Nahoře to víčko, ten uzávěr, jedná se o uzávěr typu plug and play, takže tady máme nahoře tenhle ten systém, který je tak nějak víceméně mezinárodní, můžete do toho dát různé hadičky a tak dál. Nicméně to víčko jako takový má 63 mm, což je opravdu velký víčko a díky tomu samozřejmě vy dokážete úplně bez problémů nabírat tu vodu, ať už z nějakých vodních nádrží, teď neberu samozřejmě přehradu, protože ta voda by se neměla úplně pít, pokud nemáte patřičné čištění, ale například z nějakého vodního toku nebo z nějaký nádrže s pitnou vodou, ničeho takového, takže to úplně v pohodě můžete používat. Líbí se mi, teď už je momentálně vidět, jak je to vlastně velký. Nicméně líbí se mi, že tady na straně máme vlastně takový jakoby moléčko, jedná se o průvleky, kterými si to můžete umístit například někde na stranu batohu, něco takového, a na druhé straně máme potom tohle pěkný modrý madlo na přenášení a samozřejmě i na nalévání. Můžete si všimnout, že ve spodní části máme ještě takovýhle nalejvátko, to je za mě úplně super vyřešený, jelikož vy vlastně teď momentálně můžete úplně v pohodě odemknout tenhle vršek, vytáhnout z toho vlastně tu šňůrku, tu pojistnou, aby se vám to nestratilo, umístit sem ten dávkovač, jenom to držet a můžete si vlastně nalejvat kapalinu, kam budete chtít. No, já tady jenom slibuju, jenom o tom mluvím, jak je to super, ještě jsme neviděli to naplněný, takže si to pojďme naplnit, a to právě teď. No, 8 litrů vody je samozřejmě 8 kg, takže jsem to úplně dobře nenaplánoval, jelikož to velice těžký na takovou manipulaci, ale chtěl jsem, abyste viděli, jak to vlastně může vypadat. Tady nahoře máme tohleto madlo, úplně bez problémů, vůbec se nemusíte bát to za to nosit, jelikož to je na to dělaný, takže vás to nesklame. Je to opravdu velice spolehlivý vak na vodu, ale co se mi líbí, uvnitř jsou dvě takové mezistěny, které nám brání, aby se nám to vyvalilo do strany. Nemyslím si, že by to sloužilo například na nějaké přenášení vody na batohu. Samozřejmě může ta situace nastat, kdy nebudete mít úplně nějaký dobrý zdroj vody, takže musíte využít to, co máte. V tom případě naberete a přenesete.
může to celý sloužit k tomu, abyste si nabrali vodu z řeky a následně přefiltrovali. Co je super, ta voda v tom může přemrznout, ten materiál to vydrží a zároveň dokáže s tím pracovat až do teploty 60 stupňů, což si myslím, že je celkem slušný, jelikož s tím potom jdou vymýšlet ještě nějaké další věci, včetně například takového ohřejvání těla a tak dál a tak dál. V tomhle stavu to může sloužit klidně i jako polštářek, samozřejmě na to je maličko lepší 4-litrový Seeker, jelikož ten i jako polštářek trošku vypadá, ale tohle to klidně tak můžete použít taky. A co je super, když z toho tu vodu vylejete a necháte to nafouknutý, tak to může sloužit i jako poměrně slušný plovák, jelikož 8 litrů vzduchu je už poměrně dost na to, aby to dokázalo spolehlivě plavat. Takže tak můžete označit například nějaký místo v řece, kam jste si ukryli jídlo nebo něco podobného. Ještě mě napadá, pojďme si ukázat ten vršek. Tady to tady jenom odepnu, nemusím se bát, teď mi z toho nic neteče. Vezmu si ten dávkovač, zacvaknu to a můžu mejt nádobí, rozdělit se o vodu, cokoliv takového, cokoliv mě napadne. Zároveň to můžu rovnou někde pověsit, přidělat, lidi můžou chodit, jenom si brát vodu například do svých nějakých Seekerů menších nebo něčeho takového, nebo do 100 litrového, zkrátka, co je jenom napadne. Líbí se mi ta variabilita, líbí se mi, jakým způsobem je to udělaný. Zároveň ten vrchní otvor, ta 63, je kombinovatelná s filtrem Catharin Vario, takže na to rovnou můžete připojit filtr, rovnou tu vodu přefiltrovat, rovnou mít už čistou vodu a někam vyrazit. No, přátelé, kdyby vás Hydrapack Expedition o objemu 8 litrů zaujal, nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa, jako vždycky máte tam odkaz, takže můžete k nám na stránky podívat se na nějaké další věci od Hydrapacku, ať už na Seekery nebo Stashe nebo cokoliv takového, takže se toho nebojte, vydejte se tam a najděte to, co potřebujete. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště se na vás budu těšit, takže ahoj.